Heliceny jsou malé uhlíkaté molekuly, které svým tvarem připomínají točité schodiště. Vykazují unikátní vlastnosti a vzhledem ke své dobré stabilitě v opticky čisté podobě jsou heliceny slibnými konstrukčními prvky pro design nových materiálů. U nás ve skupině pokročilých materiálů a organické syntézy se zabýváme chemií fenacenů a helicenů, což jsou policyklické aromatické látky. Co se týče těch molekul helicenů, tak ty jsou unikátní především díky svým výjimečným optickým vlastnostem. A jsou to také molekuly, které například vedou elektrický proud. Proto své uplatnění mohou nalézt, jak jsem zmínil, v řadě aplikací, řekněme od molekulární elektroniky přes konstrukci senzorů, fotovoltaiku v konstrukci různých elektrochemických senzorů. V České republice existují dvě pracoviště, která se zabývají chemií helicenu. Ojedinělost výzkumu v ústavu chemických procesů spočívá ve snaze aplikovat molekuly helicenu do různých oborů, například v lékařské diagnostice. Domníváme se, že molekuly helicenu i fenacenu jsou látky, které mají vysoký aplikační potenciál, které například mohou sloužit pro výrobu Ekologickou výrobu součástek, běžně používané křemíkové tranzistory, vlastně jejich výroba je poměrně energeticky náročný proces. Oproti tomu tištěná elektronika na bázi organických molekul. Skýtá v sobě vlastně velkou ekonomičnost toho procesu. Je to méně zátěžové pro životní prostředí. Naším dlouhodobým cílem je aplikační výzkum na molekulách helicenu a fenacenu. Vlastně zabýváme se designem nových molekul tohoto typu, jejich přípravou a studiem jejich vlastností, případně studiem reaktivity těchto molekul. Rádi bychom využili jejich zajímavých vlastností v konstrukci například optoelektronických součástek nebo elektrochemických senzorů. Heliceny jsou nadějnými kandidáty součástek pro molekulární elektroniku, která by v budoucnu měla nahradit současnou mikroelektroniku. Molekulární počítač by jednou mohl být až milionkrát rychlejší než počítače, které dnes běžně používáme.